Dobrý den, vítám vás opět v Otrokovicích. Jmenuji se Jakub Dujíček a pracuji pro realitní kancelář Remax via Zlína. Dnes mám pro vás nabídku bytu 3+1 o podlahové ploše 60 metrů čtverečních. Pojďme se na něj společně podívat. Byt se prodává částečně vybavený. Výhodou kuchyně je samostatná komora pro uskladnění potravin. Výhodou bytu jsou tři samostatné neprůchozí pokoje. Dětský pokoj a obývací pokoj je orientovaný na severní stranu s výhledem na sportovní areál Baťov. Byt má podlahovou plochu 60 metrů čtverečních. Je dispozičně řešen jako 3+1 a prošel kompletní a nákladnou rekonstrukcí. Dominantou lokality je sportovní areál Baťov, kde si vaše děti můžou zahrát fotbal a vy využít služeb wellness. Byt je proto určen výhradně pro rodiny s dětmi. V případě zájmu o prohlídku mě neváhejte kontaktovat.